Tak děkuji, paní místopředsedkyně, vážený pane ministře, ministři, milé kolegyně, vážení kolegové. Já jsem dneska šel s takovou jinou taktikou. Vždycky se přihlásím jako první, tady skoro nikdo v sále není, tak teď jsem propadl úplně nakonec a je tady více posluchačů, tak ono se to nakonec vyplatí být až poslední v řadě. Tak vidíte, člověk se učí, takže od teď bych mohl zakončovat, nebo budu zakončovat vždycky tyhle ty projevy a proslovy u těch důležitých norem s dovolením. I kolega Skopeček si to tady chce poslechnout v první řadě, tak já jsem za to rád. Já to relativně, musím říct, pro tuto chvíli zkrátím, což je nevýhoda toho, že jsem až nakonec, protože už tady bylo mnohé řečeno a neřekli to všichni, ale přece jenom pro pana ministra tady budu mít pár originálních věcí a námětů, které bych mu rád sdělil. Pokud je o ten obecný pohled na ten rozpočet, já už jsem to řekl někde v televizním pořadu, že to je přesný součet za mě trochu nepřesných čísel, protože ta čísla v této chvíli pro mě jsou nepravdivá. Já bych to bral, že to je mimořádná situace, teďka mám na mysli na straně příjmu, že se tam počítá s financemi, u kterých je potřeba změnit zákon, který řešíme někde paralelně. A říkám, kdyby to bylo poprvé a je to v mimořádné situaci, tak bych to tady možná zmínil a přešel bych to. Já tady jenom zopakuju, ale že už je to podruhé, je to druhý rozpočet a podruhé vlastně řešíte to stejnou cestou. Připomenu, že při tom rozpočtu na letošní rok to bylo 14 miliard, které ten státní rozpočet ušetřil ve vztahu k platbám za státní pojištěnce u zdravotního pojištění. Takže vlastně ta situace se opakuje. To je první poznámka a myslím si, že vy byste nám to vyčetli taky. Připomenu tu 2,5 miliardovou digitální daň, jakkoliv tady byla mezi prvním a druhým čtením. A měli jsme to na talíři celé ty dva měsíce, co se projednával státní rozpočet, tak teď si to užijte také. Rozdíl je v tom, že předtím to byly 2,5 miliardy, teď je to tedy, jak se na to podíváme, 85 miliard nebo 100 miliard. Kdyby to bylo těch, vlastně s tím modernizačním fondem 150 miliard, takže jsme na násobcích toho, co to bylo předtím. To je první poznámka. Druhá poznámka, když se podíváte na návrh státního rozpočtu na rok 2022 na straně výdajů, tak to byl 1893 miliard. Návrh státního rozpočtu na rok 2023 má 2223 miliard. Rozdíl mezi tím je 330 miliard korun, prosím pěkně. Během jednoho roku se výdaje zvedly o 330 miliard. Já to tady nekritizuju jen tak, ale dávám to do kontrastu s tím, že zrovna dneska jsme tady hlasovali dopoledne o příspěvku na mobilitu, kde se to zvedlo z 550 korun na 900, zaplať pambu, ale byste se bránili tomu, aby se to zvedlo na 2000, 16, 12, tam byly ty různé varianty. My se tady bavíme o položkách, které jsou ve stovkách milionů, možná jednotek miliard, to by já se řekl, Aleš Juchelka, myslím si, že ani to ne, nebo kolega Kaňkovský. Ale výdaje vzrostly meziročně o 330 miliard korun a my se tady handrkujeme o to, jestli v této době lidé se zdravotním postižením budou místo 550 dostávat 900 nebo 1100 korun. Mně to přijde, že to je v nesouladu. Prostě, že to je nesouladu, že z těch 330 miliard by se tam ty prostředky, to se na mě nezlobte, našly. Z těch obecných informací, pokud jde o ty příjmy, že nechcete zvyšovat nějakou vyšší daní, kromě té speciálně uvedené, k tomu jsem se vyjadřoval včera, to já kvituju, já bych ani nepodporoval zvýšení daní, říkám to tady férově, takže za to ocenění. Také vám k tomu pomáhá samozřejmě inflace. To je potřeba si také říct, vy vyberete více, než bylo v plánu letos i ten příští rok, než kdyby se ta situace vyvíjela normálně. To je potřeba neustále připomínat, protože na tu inflaci se neustále hází, že to je špatné. Obecně ano,
ale zrovna pro příjem státního rozpočtu je to dobře. Pokud jde o ty výdaje, tak tam se budu opakovat, když řeknu, že to zastropování je drahé, protože ten konstrukt, který jste vymysleli, je za mě, za nás, určitě se k tomu tady vyjadřoval kolega Havlíček, špatný a on se pak projeví na té výdajové stránce. A na tomto místě bych se u těch výdajů chtěl zeptat, kde jsou ty pana ministra financí, jestli můžu. Ano. Kde jsou ty... Tak ideálně by bylo, kdybyste se i díval na mě, že jo? Ale já pak totiž nepoznám, že, jestli mě posloucháte, ale dobře, když to zvládnete obojí, kde jsou ty škrty, ty principiální škrty, o kterých jste hovořili, když jste byli v opozici. Teďka mám na mysli například počet státních zaměstnanců. Já jsem byl s několika vašimi kolegy, nejčastěji úředníky, ale i státní zaměstnanci. Já to teďka řeknu, já jsem byl s několika vašimi kolegy, třeba tady s kolegou Skopečkem nebo Vojtou Munzarem, tamhle s kolegou ještě jsem nebyl, tam s ním budu zítra, máte peněženka v pořadu, tak a oni mi tam vyčítali, že za minulé volební období vzrostl počet zaměstnanců ve veřejné správě a já jsem vždycky vytáhl takový ten graf koláčový, kde jsem vám ukazoval, že to bylo v regionálním školství, v bezpečnostních složkách a že skutečně těch úředníků s tím razítkem, tak jak to vnímají lidé, jak to známe, tak kleslo asi o 3000. Tuším, je to tak, o 3000. No, teď vzrostl počet zaměstnanců ve veřejné sféře o 8000. Tak kolegové, co jste se mnou byli v televizi, jak se s tím popasujete? Uznávám, že opět jsou to lidé v regionálním školství, ale to jste mi také vyčítali, tak mě zajímá, jak to vysvětlíte teď. A v bezpečnostních složkách, ale my vidíme ten nárůst počtu úředníků třeba i a to je takový symbol na úřadu vlády. O tom já jsem mluvil u toho minulého rozpočtu. Takže já bych se zeptal pana ministra primárně, pana ministra financí, kde je ten první náznak toho škrtání na straně příjmů, kde vy jste řekli jako v opozici, že teda do toho je potřeba říznout, protože ta státní správa košatí a byrokratizuje. Jenom když mi odpovíte, třeba jsem to špatně hledal, je to možný, že tam někde je, já tam zatím vidím jenom nárůst počtu zaměstnanců. No a teďka vás poprosím o pozornost, protože jsou to dvě oblasti, které jsou podle mě jako důležité z mého úhlu pohledu, myslím si, že i z pohledu spotřebitele. Jsou to kapitoly 328, 349, ČTU a ERÚ. Já jsem si udělal takové srovnání a bavíme se o tom v době, kdy třeba na energetický regulační úřad se obrací rekordní počet lidí, logicky. Teďka, jak rostou ceny energií, my jsme to probírali na podvýboru pro ochranu spotřebitele, na hospodářském výboru. Počet sporů vedených před ERÚ je trojnásobný, už teď, a to nejsme na konci roku. No a když se podíváte u ERÚ, tak to bylo tak, že původní rozpočet na rok 2022, ještě za předchozí vlády, za ministryně Schillerové byl 301 830 000, vy jste ho snížili na 287 milionů, to má o 14 milionů méně. A v této chvíli je na 306 milionech, to má o pouhých 5 milionů více, než byl ten původní na rok 2022. Jestli dobře počítám takhle v rychlosti, tak těch 5 milionů z těch 300 milionů je nějaké 1,75% bodu nárůst. To znamená, meziročně vzrostou finance na ERÚ, které je pod obrovským tlakem spotřebitelů v době, kdy tady vlastně nejdůležitější věc je ta energetická krize, o 1,75% bodu. A mně přijde, že to je nedostatečné. Já připravím zase pozměňovací návrh ve druhém čtení, ale my na tyhle ty mimosoudní orgány valíme jednu povinnost za druhou, rozšiřujeme jejich kompetence, lidé je využívají víc a víc, ale oni kapacitně jsou na limitu. A zrovna u té problematiky drahých energií přece všichni, co chodíme do televizí, říkáme, máte-li nejasnost v oblasti záloh zaplacení elektřiny a plynu,
tak se obraťte na ERÚ. Máte-li pocit, že když máte fixaci a najednou ten obchodník vám zvedne jednostranně cenu, obraťte se na ERÚ. No jo, ale jak se mají obracet na ERÚ, když rozpočtově je to za mě velmi, velmi podseknuté. V době, kdy jsou násobně vyšší řekněme, poptávka po těch službách energetického regulačního úřadu, násobně jsou vyšší stížnosti lidí a vedení sporu. Ta druhá kapitola je 328 Český telekomunikační úřad. Takže ten původní návrh Aleny Schillerové byl 2 miliardy 256 milionů. Já od toho odečtu 1,5 miliardy za Českou poštu, takže to bylo 756 milionů. Vy jste to v té revizi snížili o 25 milionů na 730. No a víte, kolik tam máte teď? Teď tam máte 722 milionů, takže ještě méně, než jste měli předtím. Vy sice v té tabulce, když se podíváte, pane ministře, máte 2 miliardy 222 milionů, ale to je právě s tou 1,5 miliardy pro Českou poštu. Takže to se musí odečíst. Jo, to jsme si minule vyjasňovali u toho rozpočtu, že se to teda přesunulo kalendářně na rok 2023. Takže když já odečtu tu 1,5 miliardy pro Českou poštu, to je v pořádku, tak čistě pro ČTU, tam jsem já našel tedy, pokud mě nevyvedete z omylu, 722 milionů, to znamená o 8 milionů méně, než byl váš původní revizní nebo revidovaný návrh na rok 2022. A zase říkám, ochrana spotřebitele, ČTU, větší nároky a meziročně tam na ČTU je těch prostředků méně dokonce. Méně o 8 milionů. A když bych to měl vzít s tím původním návrhem rozpočtu Aleny Schillerové, tak je to méně o 33 milionů korun. Takže já bych si potom dovolil v tom druhém čtení se orientovat na tyhle ty věci, které nějak spadají do mé odbornosti, znamená ČTU, ERÚ, a pak se podívám na rozpočet finančního arbitra, který nemá speciální kapitolu, ale je veden pod ministerstvem financí. Tak jsem to zestručnil, jak jsem jen mohl, abych více nezdržoval. Děkuji za vaši pozornost. Děkuji. A